Já vás moc vítám u dnešního videa a dneska to máme opět takový víc chillový video a podíváme se na haul z Pepka. Začnu asi tou nejvíc cute věcí. Podívejte se na to, ty pantofle jsou naprosto rozkošný. Potom jsem tam sehnala tenhle košíček. Já tenhle typ košíčku využívám na kosmetiku, na parfémy, vždycky se prostě hodí. Pokud jste viděli minulý video, tak víte, že jsem tam taky dělala haul z Pepka a ukazovala jsem tam taky haul z Pepka a koupila jsem pro Darinku svetr. Jenže jí byl maličkatej, takže jsem se do Pepka vrátila a koupila jsem jí větší svetr. Ten vánoční už měli vyprodaný, ale vzala jsem tenhle s houbičkama a přijde mi naprosto rozkošný. Jelikož se nám blíží Vánoce, tak jsem si nakoupila další světýlka. Takže opět jako v minulém vlogu, tady mám světýlka se sobíkama a potom tady mám dvoje světýlka se stromečkama. A do světýlek tady mám dvoje baterky. Jako další tady mám difuzér. Jako další věc, tady mám dvě mističky pro Darinku. Zaprvé mi přišly hrozně roztomilý, takže bych je asi koupila i tak. Ale Darinka má pelíšek dole v chodbě a přes den je dole v chodbě, protože nahoře nikdo není. A mě nebaví furt přenášet její misky ze zdola nahoru a ze zhora dolů. Takže jsem jí koupila k sobě do pokojíku dvě mističky. Mám tady tenhle set boxíků a já jsem přemýšlela, že si koupím jenom velký misky, ale potom jsem si řekla, že užiju i tu nejmenší, i tu největší, takže jsem vzala set. Potom tady mám opět reference na minulé video, ve kterém jsem si kupovala metličku. Jenomže jsem zjistila, že to není obyčejná metlička, a je to taková stlačovací metlička a zjistila jsem, že mi to s ní úplně nevyhovuje na všechno. Na nějaké věci je super, třeba na vajíčka, že vám neopadne ruka, protože budete jenom stlačovat, ale na nějaké věci mi to zase úplně nevyhovuje. Takže jsem si pořídila, konečně jsem tam našla. Já jsem v Pepku objevila tenhle set utěrek. Koupila jsem si vařečku a abych vařeček neměla málo, tak jsem si koupila ještě jednu. Poslední věc z dnešního haulu je tak to mi nevyšlo. Je to tenhle silikonový vál. Všechno se na něj hrozně lepí. Teď, jak jsem ho rozdělala, tak už jsou na něm všechny moje vlasy snad. Tohle je z dnešního videa úplně všechno. Výjimečně je tohle videjko kratší, ale jinak se můžete těšit zase na dlouhý vlogy. Budou teďka vycházet celý prosinec. Budu moc ráda, když mi tady zanecháte odběr a like, nebo když mi napíšete něco pěkného do komentáře. Můžete mě sledovat na Instagramu, kam každý den přidávám rozbalování adventního kalendáře, nebo na TikToku, kam přidávám různá vařící videa, nebo třeba unboxingy. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se krásně.